Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt a přišel jsem na deskohraní v Praze popídat si s Pavlem Prachařem z Windoku. Ahoj. Ahoj. Můžeš se nám krátce představit, co děláš pro Windok? No, to by možná byla další odpověď, protože my jsme malá firma, to znamená, funguje to tak, že nemáme na starosti jenom jednu konkrétní věc, ale prostě děláme, co je zrovna potřeba. Každopádně já mám na starosti kompletní výběr her a jejich lokalizaci a kromě toho ještě marketing a všechny věci kolem toho. Když mluvíme o Windoku, říkal jsem, že jste malá firma, kolik vás tak Windoku se věnuje těm deskovkám, zkrátky toho vývoje, přípravy před tím vydáním? No tak to nás je opravdu málo, to mám opravdu z větší části na starosti já, a někteří další mi s tím pomáhají, ale jinak ta odpovědnost leží na mě. A Windok jako firma, může nám jí to představit, kdy jste vznikli, z čeho vlastně pochází nápad založit firmu na deskovky? Tak tady je určitě důležitá osoba Jarka Kovaříka, což je vlastně zakladatel a majitel Windoku. A pro ty, co tuhle historku neznají, vlastně taky původní zakladatel a jeden ze dvou majitelů Alby, což je taky firma, kterou asi fanoušci her budou znát. Tenhle člověk kdysi dávno v roce 1991 založil Alby, začal dělat přáníčka a potom byl vlastně ten, kdo jako první někdy kolem roku 2000 do Alby přinesl hry vůbec tady na celý český trh. Jako on jako první začal tady vyrábět a lokalizovat ty hry. Nějakou dobu to měl na starosti v Alby, po jistým čase už to chtěl asi dělat trošku jiným způsobem, tak potom vlastně z Alby odešel, ten svůj podíl v Alby předal tomu druhému majiteli a založil Mimdop jako opravdu specializované vydavatelství společenských her, který se na hry bude 100% soustředit. Takže takový odpadlíci. Odpadlíci, no. Tak tehdy úplně na začátku, ještě v Alby jsme byli ti, kdo sem přinesli hru Bank a tam role odpadlíka je hodně zásadní, takže odpadlíci v tomhle směru bychom určitě být mohli. Jo. Já v tom určitě nevidím jako negativní, negativní stránku. Super, vy vydáte spoustu her, spoustu zajímavých her. Na čem jste nějak jako začínali, co byl nějaký jako váš první produkt, jak jste to rozjížděli, jak už jako Mindok samostatný? Tak tam vlastně v rámci toho předání podílu v Alby přešly některé licence, takže z Alby už rovnou na Mindok. To znamená, že jsme začínali zejména s hrou Carcassonne, která už tehdy byla skvělá a do dneška se hraje, lidi mají rádi. Takový další hry, které jsme úplně na začátku měli, byla tehdy hra Isfahan od vydavatelství Istary, která už je dneska vlastně asi skoro zapomenutá, ale byla to moc pěkná hra a byli v ní velbloudi. A potom se jich napadlo spousta dalších. Dneska za 1100 existence už jsme někde kolem 300 titulů, samozřejmě včetně různých rozšíření a podobných záležitostí. Když to máš z toho portfolia těch cílových jako zákazníků, tak jsou to už dětské hry, rodinné hry, pak třeba ty hry pro náročné. Dá se to nějak jako říct, co táhne, co třeba se prodává, až třeba ty hry pro náročné se uživějí, nebo jestli jsou nutné nějakým způsobem. Do toho, vy teď jste na tom deskohrání, teď se všude hraje a je tu čilá zábava. Jo, tak jestli ty hry pro ty nároční hráče jako samotní se třeba uživějí, nebo jestli to potřeba nějakým způsobem suplovat prodejem těch, řekněme, jednodušších titulů? Je to komplex všech těchto věcí. My tím, že jsme od začátku řekli, že budeme jenom vydavatelství her a nebudeme dělat nic dalšího, tak ta naše filozofie je, že chceme nabídnout hru opravdu pro každého. To znamená, my se snažíme jít do šířky, máme hry pro děti od 3 let, máme prostě jednoduché rodinné hry a potom máme hry i pro ty nejnáročnější hráče. To znamená, jde to všechno dohromady. Ale jak je asi na první pohled jasný, tak pokud se týče těch nejnáročnějších her, tak tam ten prodej prostě není nějak extrémně vysoký a neuživilo by nás to. To znamená, bez her typu Carcassonne anebo třeba ještě dalších jednodušších her by se určitě takový vydavatelství udržet nad vodou nedalo. Já teda na svý blog točím hodně věci, které mě osobně zajímají. A třeba pro mě osobně, když se řekne Mindo, tak si vzpomenu hlavně na Zemu mrtvých. To je jedna z mých úplně top her a jsem hrozně rád, že někdo sem přivedl na ten český trh, včetně to rozšíření. A třeba i Pandemic Legacy. Pandemic Legacy je dlouhodobě hra, kterou u nás doma především zažijeme, považujeme za to nejlepší, co jsme nám na svůj dostali. Takže se úplně třeba nabízí otázka, jestli ta sezóna 2 je třeba nějak jako ještě reálná, nebo jestli uvažujete.
No, to asi ještě pořád uvažujeme, ale spíš ty úvahy se aktuálně kloní k tomu, že tohle se nám nepodaří sem přinést. Tady se jedná o kombinaci především dvou věcí, a to je hodně vysoká výrobní cena, která je ještě o kus vyšší než u té první sezóny. A pak samozřejmě taky to, že ta první sezóna bohužel u nás nějak zvlášť úspěšná nebyla. Nebyla? A moc lidí se ji tady nenašli. To mě tak překvapuje, taková takhle výzva, kupte si Pandemic Legacy sezónu 1, abych se mohl na Masterát sezónu 2 v češtině. Tak určitě to spolu nějakým způsobem souvisí a to téma se tady už řešilo několikrát, vlastně, že u nás je problém vydávat rozšíření ke hrám nebo další řady. Jo, musí opravdu ta hra dosáhnout nějaké kritické meze, u které to má smysl. Jo? Úplně typický Mars, ke kterému vlastně příští týden vychází čtvrté rozšíření. Já mám jedno. Tam teda mimochodem taky je s podívem, že fakt všechny ty rozšíření se moc povedly a hodně hezky fungují. My se vždycky před tím dalším bojíme, že už se jim to nepodaří a že to další rozšíření už nebude tak dobře fungovat, ale zatím opravdu oni se dokázali udržet hodně zajímavou kvalitu, ale taky hráči si tu hru našli, hráči tu hru mají rádi a to nový rozšíření tady přivítá. To znamená, tam u Marsu není problém vydat dneska další rozšíření a je to pro nás vlastně jenom radost. Jo? Ale bohužel Pandemic Legacy a možná bych řekl celkově takový ty hry, u kterých je problém se znovu hratelností, nebo takový to, že si lidi řeknou, no to nemůžeme hrát věčně. No, tak u nás to celkově ty hry se nevedou úplně dobře. To je hrozný stigma podle mě, úplně zbytečný, protože tu hru fakt mi třeba 14krát a takový zážitek jako s ní jsem fakt jako, že žádný hry snad neměl, takže já s tímhle vždycky, souhlasím. Když někdo říká, že to nejde hrát půl dokola, tak se ptám, jaký hry si hrál 20krát, 30krát. Mám za sebou taky tenhle Pandemic Legacy, nebo třeba další Legacy hru Seafall, která mě třeba osobně taky hodně nadchla. A je to přesně tak, když si někdo koupí Pandemic a zahraje si ho třeba 10krát, tak je to vlastně hodně. Spousta lidí si tu hru ani dneska tolikrát nezahraje. A tady nabízíme hru, kterou si zahraje třeba 20krát, ještě výrazně ozvláštněnou a nějakým způsobem vylepšenou tím zážitkem navíc. Přesto na to lidi nereagují, ale pokud víme, tak je tenhle trend tady hodně silný i u dalších her, třeba od konkurence typu Time Stories nebo třeba i Unlock a ty věci. To je bohužel podobný. No. Druhý problém jsou třeba hry s aplikací. Tam je takový hodně jako stigma, že lidi nechtějí rád diskovku a u toho mít ten tablet nebo ten počítač. A taky když se to dobře pojme, tak to třeba může komplexně být jako dobrý zážitek herní. Tady je otázka, jak to je, vlastně nejspíš moc z těch her ještě nebylo, který by to opravdu ten potenciál dokázali hodně dobře využít, ale dál se objevují a je to třeba teďka naše aktuální novinka Příběhy pirátů, která taky tu aplikaci využívá. Myslím, že tam se to povedlo hodně dobře, takže tam teda musím říct, že doufáme, že ten úspěch bude větší než třeba u toho Pandemiku Legacy. A to jsme se dostali k těm současným hrám. Příběh pirátů vychází vlastně tenhle ten týden, půlce října. Doufáme, že teda pozítří, nevím, kdy vyjdeme na internetu, ale ještě v rámci deskohrání, na ten druhý víkend deskohrání, že by se nám ještě sem tyhle novinky mělo podařit dostat. A o čem ta hra je? Ta hra je o tom, že hráči jsou jedna posádka na pirátské lodi. Je to hra kooperativní a je to hra, která probíhá v reálném čase. Totiž ty jednotliví piráty představují přesýpací hodiny a spočívá to v tom, že hráči je po takovém velkém 3D modelu lodi různě přemisťují a podle toho, kam je dají, tak provedou nějakou akci typu zkasat plachty, otočit kormidlem, vystřelit z kanon a tak podobně. Takže je to opravdu takový akční, že hráči musí mezi sebou komunikovat, musí se domlouvat, co dělá a zároveň je tam ta aplikace, která za první teda zhrnuje všechny možné pravidla, za druhý dává hráčům nějaký úkoly, potom měří čas a ještě případně během té hry přináší do hry nějaký náhodný události a podobně. A tam je taky nějaká kampaň, že tam odemykají postupně nový scénáře a člověk prochází tím příběhem. Je to přesně tak, je tam vlastně 10 jednotlivých ostrovů, po kterých postupně se hráči tou lodí vydávají. Když tam, a není to tak, že by to bylo 10 her, ale každá ta část té kampaně má 2 nebo 3 kola, takže to může být až třeba 20 her, to je celkem. A postupně, když se podaří ten jeden ostrov dohrát úspěšně, tak se
odemkne v té aplikaci další a může se jedná. Tak jo, super, to je jedna aktualita, kdy to vychází, druhá tady si přines krabici Downforce. Downforce v češtině vyjde jako rivalové. To je taky takový zvláštní případ hry, která je vlastně strašně stará. Původně vyšla ještě v německé edici pod názvem Top Race. A vlastně loni vyšla tady v téhle obnovené edici s trošku upravenými pravidlami, ale hodně hlavně zajímavou grafikou. Ale pořád jsou to akční a zábavné závody formulí, ve kterých každý hráč jde za to svou formuli a zároveň může sázet na ty formule ostatní. Takže je to taková kombinace toho, co zvládnu uhrát sám a toho, na co dobře vsadím. Hodně hezky ta hra funguje až pro 6 hráčů, takže další věc. A kromě toho vlastně nás čeká ještě to nejnovější rozšíření k Marsu. Kolonie, který taky, pokud to bude, tak buď ještě tady o víkendu na deskohraní, nebo potom v rámci příštího týdne už se jich všichni marzoví nadšenci dočkají. A v koloních je nového co pro Mars? V kolonových je úplně nový mechanismus toho, že tam jsou právě nějaké kolonie nebo planetky na okraji sluneční soustavy, to znamená různé měsíce, Jupitera, Saturnu, dá se letět třeba i na Pluto. Tam hráči můžou stavit svoje obchodní stanice a svoji flotilu obchodních lodí tam lítat a nějakým způsobem obchodovat. Jsou to vlastně dvě úplně nové akce v té hře. Je tam spousta karet, které se zamíchají do základního balíčku a tady s těma dvěma novýma akcema pracují. Zase s tím, že už to nějakou dobu hrajeme s prototypem, který jsme si sami vytiskli, máme odehraných třeba 30 partí už s těmi koloniemi a baví nás to hodně, takže prostě všichni, kdo mají rádi Mars, tak si myslím, že si přijdou na svoje. Teď spíš to větší rozšíření, nebo je to tam to menší jako Prelude třeba? Je to větší rozšíření vlastně ve stejném formátu jako Venus. Stejný formát krabičky, i vlastně stejný počet karet a ještě nějaký další herní materiál. Tak jo, tak to bylo z těch věcí, co jsou těch aktuální, co by měly přijít v nejbližší době. Když se koukneme do budoucnosti, tak napadají dvě hry a první z nich je Plišová hlídka. Kdyby mohla být? Kdyby mohla být. Myslím, že teďka už konečně můžeme říct nějaké potvrzení termínu s trošku větší přesností, protože včera mi přišla zpráva, že hry máme v Číně vyrobené. A to znamená, pokud možná někdy příští týden naložíme na loď a budou někde na cestě k nám. Tady někdy v prvním týdnu v prosinci zhruba by ty hry tady měly být. Všichni, co je ještě chtějí k Vánocům, tak tady ty hry budou. Super, to je dobrá zpráva, jinak pro ty z vás, kteří neví, tak Plišová hlídka je hra, kde jsou malí plastoví plišáci a ta hra se hraje vlastně v knížce, se nepletu, že? Je to úplně nový herní princip, který se mně teda taky moc líbí. Jsem to hrál se svýma dětma a další lidi. Třeba i někteří, musím to prozradit na některé lidi z našich konkurenčních vydavatelství, že tu hru hodně chválili a měli rádi, že sem přijde. Hraje se ta hra v knížce. Představte si, že otevřete knížku a na levé straně té otevřené knížky máte vlastně mapu, na které se ti vaše plišáci pohybují a zažívají nějaké dobrodružství, potkávají se s příšerama a spoustu dalších věcí. A na pravé straně té knížky jsou texty, které vlastně rozvíjí ten příběh. Teda když přijdete na té mapě na nějaké označené místo, přečtete si v tom textu něco a tím způsobem se ten příběh odvíjí. Je tam vlastně potom 7 takových scénářů, které jsou ale dost dlouhý. Jo. To znamená, my jsme na tím opravdu doma strávili několik víkendů a dohráli jsme se do toho 5. scénáře a nakonec ještě ani ne. Takže máš tady díky. V tuhle chvíli 7 a 9. 7 a 9. Já mám 5. volku, tak ale přemýšlím, jestli to na ní půjde aplikovat. Řekl bych, že to je tak někde na hraně, ale musím říct, že mě to až překvapilo, jak moc se dětem tahle hra líbila. Byla to vlastně první takováhle komplexní hra, kterou jsme s nima hráli, ale oni se do toho neskutečně užili. A každý mají toho svýho plyšáka, za který ti hrá. A vypadá to třeba tak, že i když tu hru nehrájeme, tak oni si mimo toho hru sami hrajou na ty plyšáky. Říkají, já jsem tady Míša, ale já jsem tady, tady oni ještě říkají původníma anglickýma názvama, to je asi tak jedno. A prostě i mimo tu hru si hrajou na to, že jsou v té hře. Jenom neskutečně to pohltilo a ta hra má velikou sílu. Hlavně typicky pro takovou rodinu, kde jsou hráči a děti dohromady, se hodně blíží nějaké úplně ideální hře. Tak super, tak to se taky těším. No a teda za mě poslední, co napadá, je hra Nemesis, kterou jste vlastně před týdnem oznámili, že budete vydávat příští rok.
můžeš něco říct, jak jste k ní přišli a co to je? Tak přišli jsme k ní už fakt jako před dlouhou dobou, protože ta hra se vyvíjela nějakých 5 nebo 6 let. To je fakt strašně dlouhý příběh, kdy tam vyvíjel nejdřív ten autor sám, potom v další fázi spolupracoval s polským vydavatelstvím Rebel, který tu hru hodně posunulo a potom ještě na Kickstarterovou kampaň předal dalšímu vydavatelství Awaken Realms, který je zaměřený právě na ten Kickstarter a tady na ty věci. Takže to byl dlouhý příběh a já jsem tu hru poprvní hrál už někdy asi 2, 2,5 roku zpátky a už tehdy se nám líbila, tak se nám ji podařilo se nám to dostat až do té fáze, že někdy v dubnu bychom tady měli mít českou verzi té hry. To je zase hra plná posledních figurek velkých, hodně atmosférická, taková sci-fi, hodně podle mě tematicky inspirovaná Vetřelcem. Určitě tam ten autor toho přímo přiznává, v těch pravidlech je takovej text toho autora, kde nějakým způsobem tu hru a příběh té hry popisuje. Sám tohle to tam jednoznačně říká, že toho inspirovalo a je to hodně zasazený blízko právě vesmíru toho Vetřelce, to znamená hráči se probudí na lodi, z hibernace a na té lodi prostě jsou nějaký cizí bytosti, který už dokonce jednu z těch postav hned na začátku zabili, takže tam je hned nějaká mrtvola a potom opravdu všechno je to hodně dobře zasazené do nějaké atmosféry, pobíhající vetřelci, hořící motory lodi a podobně. Spousta akce, střelby, každý má nějaký tajný úkol, no můžou spolupracovat, ale zároveň můžou jít proti sobě. To mě to hodně láká právě, to je něco, co vám dáme hra hrát, nějaká skrytá role, že ty hráči mají trošku něco svýho, co to ostatní nevědějí. U těch kooperačních her to dává takový hezký, do toho takový twist. No, tady opravdu, jako já jsem tu hru nehrál mockrát, já jsem hrál tak kolem 5 partií v různých fázích vývoje toho prototypu, ale opravdu ty hry byly fakt hodně jiný. Jo? Že někdy hráči opravdu společně postupují proti těm vetřelcům, protože mají nějaký úkol, který mají společný a funguje to tak. Jindy mají naopak ty úkoly úplně protikladný a musí se hodně rozhodovat, jakým směrem se vydají. Pak to je ta nákaza, že jo? No, to se může stát. To mimochodem, teďka jsme vlastně ve fázi začátku, nebo už ne začátku sázení grafiky, vlastně už skoro kompletní překlad máme hotovej, ale bojujeme tam s některýma pojmama a právě jeden z nich je ten vetřelec. Protože vlastně pracují na tom 2 překladatelé a nemůžou se dohodnout, jestli vetřelcům říkat vetřelci, anebo cizáci, anebo ještě nějak jinak. Je otázka, jestli to směřovat přímo do toho vesmíru toho vetřelce, nebo jestli to mělo nějakým způsobem trošku zase odklonit. Takže kdyby třeba někdo z těch, co se na to video dívají, na to měl nějaký názor a chtěl nám ho napsat, tak určitě za něho budeme rádi. Já myslím, že spoustu názorů bude, až se rozhodnete vyjádřit to, tak pak bude spoustu názorů, jak se to měl dělat. Ale to je vždycky. A na to jsme zvyklí. Ještě něco, co bys chtěl říct, něco, co chystáte, třeba o čem ani nevím. Tak nevím, určitě ještě jedna zajímavá věc, o které už se tak nějak napůl ví, ale určitě ještě neví všichni, je, že se nám po strašně dlouhé době zase povede vytisknout studenou válku. To je super zpráva. To je hra, která asi 3 roky tady nebyla, protože byly nějaký problémy s licencí, ani nám nikdy pořádně nevysvětlil, co se tam vlastně děje. Ale teďka někdy ještě letos před Vánocem, abychom se měli dočkat reprintu studené války. Takže to doufám, že taky někomu uděláme radost. Zpráva hlavně prospěch Quantina Trollinga. A další věci samozřejmě řešíme. Řešíme, příští týden je SN a máme několik věcí, které se nám hodně líbí a pojedeme, zkusíme se tam pro ně dojet, protože máme i rozjednaný, ale bohužel tam to ještě není potvrzený, takže to rád prozradím ve chvíli, kde to potvrzený bude. Tak jo, tak to se budeme těšit určitě. Já ti hrozně moc děkuju za parádní rozhovor a držím palce, kam tedy na desku hraní Česko vyjde. A dorazí všechny hry, které chcete, aby dorazily. Budeme se těšit na hry a díky všem, co se dívali. Tak jo. Tak mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.